V tomto videu zjistíte, že není nic jednoduššího, než udělat si domácí voňavou purpuru. Jako první dejte do hmoždíře skořici a dále pak badián. Potřebovat budete také hřebíček a jalovec. Vše dejte do hmoždíře a začněte tlouct. Pokud nemáte hmoždíř, tak použijte domácí mixér. Další koření, které patří do purpury, je fenikl a jeho příbuzný anýs. Přidejte kmín a také koření, na které nesmíte zapomenout. Muškátový oříšek. Buď ho nastrouhejte, anebo použijte mletý jako my. Do domácí purpury patří také i bylinky, nejlépe čerstvé. V našem případě to bude meduňka, kterou do hmoždíře nastříhejte. Dále pak máta a nesmíte zapomenout na úžasně voňavou bylinku šalvěj. Na purpuře je krásné, že do ní můžete přidat naprosto cokoliv, co vám voní a co máte doma. Nemá žádné pevně stanovené složení a tak do té vaší můžete dát i jiné bylinky nebo koření. Nám na zahrádce roste ještě rozmarín. Jeho lístky stáhněte a celé je dejte do směsi. Dále také pravěký kamarád rozmarínu, tymián. Ten klidně celý vemte a nastříhejte do hmoždíře. Vše opět dobře protlučte. Teď ale věc, na kterou určitě zapomenout nesmíte. Sušená levandule. Ona samotná dokáže provonět celý byt a v purpuře hraje hlavní roli. Čím více levandule, tím lépe. Pak přidejte také sušenou bazalku a zase vše dobře protlučte. Právě tlučením dostanete z koření a bylinek nejvíce chutí a vůně. Na úplný závěr přidáte okvětní lístky růže. Vypadají naprosto fantasticky a mají svoji nádhernou vůni. Lístky růže ale přidejte opravdu až na závěr, abyste je neroztloukli na prach. U purpury platí, že ty nejtvrdší věci, jako je skořice nebo badián, přijdou do hmoždíře jako první a ty jemné až na konec. Celou směs teď vezměte a nasypejte do dobře uzavíratelné sklenice. Teď potřebujete, aby se všechny vůně a chutě koření a bylinek dobře propojily a k tomu použijeme aromatické oleje, které používáte do vonných lampiček. Stačí 15 až 20 kapek. Vše naposledy dobře promíchejte a nechte ve sklenici alespoň 2 týdny. U většiny domácích věcí platí, že jsou mnohem lepší než ty kupované. A u domácí purpury to platí dvojnásob. Tak ji vyzkoušejte.